Pro dnešní epizodu bychom si nemohli vybrat lepší místo, ale tady v mořském světě nejsme náhodou. Dneska tady, totiž před stovkama očí, hlavně těch rybích, probíhal křest nového časopisu SpongeBob. Kmotrem časopisu je hudební herec a dabér Jan Maxián. Honzo, prosím tě, my tě vítáme. Děkujeme za pozvání. Děkujeme moc, že jsi přišel. Rád jsem přišel. Řekni mi, ty už dabuješ SpongeBoba pěknou dobu. Počítal jsi někdy, jak dlouho to je? Je to možná až déle, než bych si dovedl představit. Je to opravdu hodně dlouho. Až dneska jsem se dozvěděl, že už je to přes 10 let. A vlastně jsem vždycky měl pocit, že to je jenom chvilka. A ta chvilka se stále prodlužuje a prodlužuje, protože ten začátek je daný a ten konec je stále otevřený. Takže s touhletou žlutou houbou už se meju poměrně dosti sezon. V dobré společnosti čas rychle utíká. Přesně tak. Tak tomuhle říkáme hodně zajímavé castingové rozhodnutí. Do druhé řady seriálového Lokiho tvůrci obsadili do zatím nespecifikované role představitele Supermana a zaklínače Henryho Cavilla. První sérii Lokiho už si pár měsíců můžete přehrát i u nás na Disney+. Tu druhou očekáváme někdy během příštího roku velice napjatě. Sandman je fenomén a navíc je to zatraceně dobrý komiks. Napadlo nás dát dohromady 6 povídek, které by se v rámci seriálové adaptace Netflixu mohly na našich obrazovkách objevit příště. Jestli vás napadají nějaké další, napište nám do komentářů. V pondělí 5.9.2022 proběhl v dechberoucích prostorách mořského světa v Praze křest nového komiksového časopisu SpongeBob. Kmotrem byl zpěvák, herec a vynikající dabér Jan Maxián, který tomuto optimistickému kuchaři ze zátiší bikin propůjčuje český hlas už víc než 10 let. A my jsme samozřejmě byli u toho. SpongeBob v kalhotách už je klasika. Seriál, který má dnes 13 sezon, což dává dohromady nějakých pěkných 277 dílů. Vyhrál 6 Annie Awards, 8 Golden Reel Awards, 4 ceny Emmy, 12 cen Kids Choice, 2 BAFTY, stal se 9. z 50 nejzásadnějších animovaných postav všech dob a jednou ze 100 nejzásadnějších postav posledních 20 let podle Entertainment Weekly. A není divu, má nejen sympatického a vždy pozitivního hrdinu, ale i zajímavé prostředí podmořského světa a ulítlé až trochu dadaistické příběhy, které fascinují nejen děti, ale i dospělé. Seriál vznikl roku 1999 pro televizi Nickelodeon, která se snažila víc experimentovat a přinášet dětem něco nového. Měla s tím úspěch a ve sledovanosti předběhl SpongeBob i samotné Pokémony. Zajímavé je, že za tímhle seriálem odehrávajícím se na mořském dně stojí skutečný mořský biolog Steven Hillenburg. Ten zpočátku chtěl svůj obor popularizovat a určitě ho ani v nejšílenějších snech nenapadlo, že se mu to podaří v takovém měřítku. SpongeBob není nováčkem ani ve světě komiksů. U nás už vyšly 3 brožované komiksové výbory a jeden vázaný, luxusnější a dospělejší. I v komiksové podobě jsou příběhy SpongeBoba hravé, šílené, barevné, zběsilé, no prostě pro děti to pravé. Ano, to, z čeho zatím vyšlo jen pár výběrů, vychází konečně v kompletní sešitové podobě. Ostatně sám Steven Hillenburg začal svou tvůrčí kariéru kreslením vzdělávacího komiksu.
The Intertidal Zone, ve kterém byl nejen načrtnutý celý SpongeBobův vesmír, ale poprvé se tam i objevil tenhle slavný hrdina. Takže není divu, že když měl animovaný seriál úspěch, Steven Hillenburg se roku 2011 ke komiksu vrátil a za pomoci dalších slavných a cenami ověnčených tvůrců, převážně z nezávislého komiksu, stvořil řadu zbrusu nových příběhů. Aby si uchoval nezávislost a dohled nad kvalitou, založil si i vlastní nakladatelství, příznačně nazvané United Plankton Pictures. V komiksové sérii také mohl Hillenburg popustit uzdu své původní profesi a do komiksů vkládal stránky, kde hodně zábavnou formou představoval podmořský svět a kromě zábavy poskytoval i zajímavé informace a nenápadně vzdělával mladé čtenáře ohledně života v oceánu a ekologie. Ale samozřejmě hlavní náplní komiksové série byly správně střelené příběhy s oblíbenými hrdiny. Řada úspěšně vycházela několik let až do čísla 85, vydaného v roce 2018, kdy byla tragicky přerušena smrtí jejího autora. Komiksový SpongeBob bude vycházet každý měsíc a je jenom na vás, jestli jej pořídíte u svého oblíbeného knihkupce, trafikanta nebo třeba při běžném nákupu večeře. Tento týden hrajeme o roční předplatné časopisu SpongeBob. Soutěžní otázku najdete v popisku videa. Přejeme hodně štěstí. SpongeBobovou ikonickou vlastností, až řekněme superschopností, je neuvěřitelný a nekonečný optimismus. Ano, ano. Seš spíš jako on, anebo ti někdy leze trošku na nervy? Jako SpongeBob mi na nervy moc neleze, maximálně v momentě, kdy namlouváme více dílů za sebou a už mě ne ten optimismus, ale ta jeho aktivita unavuje. Tak to je někdy je to náročný, ale rozhodně já jsem člověk, který vlastně se usmívá pořád. Pravda, někdy po ránu jsem trošku sepiákem, mám takovou horší náladu, ale to je jenom proto, abych si uvědomil, jak je krásný se smát, usmívat, radovat se ze života. Takže já si myslím, že některé vlastnosti máme, nevím jestli bohužel nebo bohudík se SpongeBobem, docela i spojený. Co tomu říká tvoje dcera? Nevím, jestli sdílí tento názor. Ale na druhou stranu se SpongeBobem je většinou sranda a já myslím, že když jsme spolu, tak si většinou užíváme velkou legraci. Většinou to nejsou velký dramata a tragédie, takže myslím si, že moje dcera to poměrně kvituje. Dnešní podvodní, nikoliv však podvodná epizoda je u konce. My vám děkujeme za pozornost, moc děkujeme Honzovi, že rád jsi přišel. Rád jsem tady zaskočil mezi rybičky. A my doufáme, že se vám epizoda líbila. Jestli jo, dejte nám odběr, dejte nám like, nezapomeňte na naší soutěž a my se budeme těšit u dalšího dílu zase na viděnou. Ahoj! Ahoj!